Byl jednou jeden pes jménem Káhinka. Byl to zlobivý, zlobivá nebo zlobivý, zlobivá holčička. Jednoho dne si šla takhle ke mně do pokoje lehnout. Tady to si otevřela a vběhla mi sem. A teď já koukám, to se stalo, jo. A ona mi vběhla do pokoje, vole. A normálně Kájinka si zalezla takhle. A tím polštářem něco udělala, protože je ne tady a ne tam. Takže přiznej se. Nechci, co? To umíš. Vole. No tak Kájinka najednou je bohatá, takže ji obsypali zlatem. Obsypali ji zlatem. No, už to je jejich nejcennější zvířátko. A tady to zvířátko se jednou vypravilo na tajnou misi a skoro mi rozflákalo můj celý pokoj. Teď byl zrekonstruovaný, že ona takhle šla do televize, ona se takhle zvrhla a teď já koukám tady na okno a ono je takhle prasklý. Ne, normálně jako ten drát tady. Tady ten drát. Normálně to takhle bylo prasklý. Teď roztrhaný záclony, vole. Musím mít takovýhle hnusný. A tady to jsme museli kupovat nový, protože noční škody a ulomila tomu tohle a pak housla tohle, tak jsme kupovali na to nějaký ty. No, vidíte? Ani ty nový dveře nefungují. Tak a pak mi tady to tak nevím jak, ale jak prostě to otevřel.